zelenej, čivej. Lozina pokuchyňské, nedělá, lozi pokuchyňské lince. Je takovej jako malinký, já nevím, centimetra i s nožkama. No a ten zeneček ho teďka teda fotí, já bych měl to. Je to hnusný, já teda vůbec nevím, jak se tam mohla přežít to na auto. Já nevím, ale vypadá tak klišťák, a když to trošičku odrobí.